moh bejt Bůh ví čím. Tak třeba prezident, ministr, generál, dirigent a nebo ještě co já vím. Trochu mě ničí, že nejsem ničím. Já chtěl bejt velkej pán, barevnou kravatu na křivo slibovat, na pivo jo slíbit, to já znám. V neděli v televizi, jasně, že za provizi, rozebrat se.